Let's start the party with a bang. Zdravíčko, dobří lidé, tady je BiohazardJoker.cz. Vítejte u Residentu jedničky. Pokračujem, jo, teď jsem vám zapomněl říct, nenechte se zmást, kde jsme. Pokračuju přesně tam, jak jsem byl předtím, jo. Akorát, že jsem teď v hlavní hale. Řeknu vám jenom, co se stalo, co jsem udělal offscreen. Šel jsem si pro zapalovač, nebo vzal jsem si zapalovač, šel jsem zpátky do pokoje před tím hadem, zapálil jsem svíčku, vzal jsem si tyhle ty náboje, pak jsem u Richarda vzal tyhle ty dvě kytky. Jo, a ještě vám musím říct, že Richard je pěkný kulišák, on by nám normálně zatajil zásobník, který měl v kapse. Normálně jsem ho musel prohledat asi třikrát, než mi ho navalil ta mrtvola. No dobře, ale teď jsme se dostali do hlavní haly a jak jsme odemkli tam ty dveře, ty v tom, na tom rohu prostě, jak jsme využili ten klíč, tak jsem sem teď vstoupil. To je všechno, jenom abyste byli v obraze. Už jdeme do hry. Jsem sem přišel jenom snad kvůli těm zásobníkům, no. Tady je jeden, nevím, jestli je tam potom ještě nějaký další, já si to teď savenu. Tady je zombie, jo, počkej. Ten tam, myslím, něco stráží, to myslím, má cenu tam mít. Tak, ten už je o něj postaráno. Sice nám trošku skonzumoval, ale nevadí. Jasný, odemknem. No a náboje do brokovnice. Koukejte, kolik máme nábojů do pistole, to... Už ji musíme začít používat, musíme trošku víc zabíjet zombíky. A tak víte co, nikdy nevíte. Nikdy nevíte, kdy se vám hodí 80 ran z pistole. Jo, tady ten chudák se plazí, nemůže. A dobrý zrcadlo tady. Já zkombinuju tři kytky, aby jsme měli trošku inventář. Stejně jich tam červených není tolik, abyste mohli zkombinovat se s tolika zelenýma, takže... Takže takhle, vememe ještě jednu zelenou. Chudák tady ten... Toho je milý, to tohohle zombíka, jo, že se tu prostě plazí, nemůže je vůbec nic. Tak tady nemáme klíč, ale pokud dohrajete hru, tak klíč získáte, budete ho mít hned od začátku. No a můžete navštívit potom tady tu místnost a vyměnit tam převlek, nebo převlek, můžete se tam převléct. Dobrý, ne? Tady už myslím nic není, tady je Inkribon, ten nechci. Ne, díky. Ještě se tu podívám, jestli tu náhodou něco ne, nic velkýho. Tady taky nic? Ne. Tak jo, tak tohle tu necháme chudáka plazit. Nedělá mi to potěšení, ale takový je život. Tak přebijem si pěkně tohle. Tady už nic není, takže jdeme pryč. To je jenom taková zajišťka tady, hlavně teda kvůli těm kostýmům, ale jinak to tu není vlastně k ničemu, kromě těch nábojů a květinek. A pokud si dobře vzpomínám, tak teď už máme všechny čtyři ty kresty. Nevím, jak tomu mám říkat česky, jo. Prostě ty znaky, ty symboly slunce, hvězdy, vítr. A co ještě? Nevím. Nevím, co tam všechno je. Slunce, hvězdy, vítr. A měsíc? Jo, měsíc, myslím. No, tak ty musíme vložit do takového. Do takového zmrckého udělátka, no a jo, tady už jsme byli, tam nic není. Tady jaký nic není. Tak, takže teď si musíme jenom do té místnosti s truhlou, si musíme jít zase uspořádat trošku inventář a bude nějaký už postup ve hře. Už se dostaneme konečně na chvíli z týhletý prokletý vily. Tak, nebudu to teď ukládat, to budu až na konci partu zase. Tak, odstraníme už tenhle ten, to už snad myslím nebudem potřebovat ve hře. Ten zapalovač, tohle to si taky uklidíme. Tohle to taky dáme pryč, všechno dáme pryč, nic nepotřebujem. Jo, počkej, potřebujem ty znaky. Takže ty se jmenujou, jak moc nesmím to přehlídnout, takže... Windcrest, vítr, hvězdy,
Slunce a měsíc. Je to tam. Tak. Teď se s tou zabijeme už jenom jednoho zombíka, potom na tom jednom nádvoříčku bude jeden pejsek, no a v podstatě už jdeme z vily pryč. Ale samozřejmě, že se sem ještě vrátíme, to se nebojte. Ježíš. Nějak moc blízko. Já ho zkusím obejít. Kašlu na něj. S bohem, pane. Vy jste byl opravdu levný? Tuze levný? Sakra, já už jsem skoro v polovině partu, to je špatný. Ještě jednou. Hej, jsi nějaký odolný pejsek, tohleto. Nám brání v postupu ve hře. Zlobivej pes. Zlobivej pes. Tak, už jsem si vybil energii a teď tady můžete tam samozřejmě dávat průběžně, ale mně to přijde takový správný je tam dát všechny najednou, když už je máte úplně všechny. Slyšíte to vytí těch vlků? Hruzu nahánějící. Tak musíme upravit tady schodíky. Yes. Ještě kousek. Takový prostě zbytečný takový akce, ne? Tahání těch schodů. Jasný, že vemu krenk. Už zase nevím, jak se to řekne česky. Klika. Přebiju. Tady nic není. No, starý barel. Barel! No, tady je takové rozkošné nádvoříčko z pejsky. Ale zároveň jsou tu i herbálky. Takže si vememe od každého takhle dvě. Všimněte si, že vůbec nepoužívám mapu, jo? Že je to skoro zbytečný pro někoho, kdo to zná nazpaměť. Slyším tam cupit a pejsky. Ale snad kolem nich proběhneme. No tak máme F1 a F6, ne? Já už mám tolik zdraví, ještě v těch bednách, abych se už tisíckrát vrátil z hrobu. Ježišmarja, na mě začal nějak útočit teď. Vypadni. Já nemám nic k papu. Zmetku jeden. Sem se taky párkrát vrátíme. Je zase jedna z mála animaček vypouštění vody. Naprosto zbytečná animačka. Hele, a my tam nejsme už ani. Skvělý. Naprosto zbytečná animačka. Tak, teď začnou z nebe pršet hadi. Naštěstí nemůžou spadnout na výtah, tak tam budou jenom se plazit na místě. To je dobrá finta. A koho pak nepotkáme tady? Pejsky! S bohem! Bašťouni! Šli ode mě pryč, oni jako ty psy. Nejsou agresivní až tak jako zombí, tak jdou po vás, ale... Počkej, já se musím tady soustředit. Tak jdou po vás ty psy, jo, ale... Ne, fuck! Tyve... Už mě docela dávají ty nepřátelé. Tak, no konečně.
ale nejsou, řekl bych, že psy nejsou tak agresivní jako zombie prostě. Zombie po vás jde a nepřestane, jo. Tyhle ty prostě po vás jdou, ale jako neběhají hned. Tady si vezmeme jednu modrou kytku, jak jsem říkal, proti jedu. A jedeme dál. Tak, teď se dostáváme do jakýchsi, no, nevím, jak to mám pomenovat, jako prostě nějaký obyčejný baráky, nebo kasárna, jestli to jsou. Nevím vůbec, jak to mám pomenovat. Nicméně, tady je socha, děvčete a hocha. S neskrývanou rozkoší, každou noc tu sousoší. Pardon? Zase jsem se nechal unést. Tuhle sochu tý sovy, nebo orla, nebo co to je. Tak musíte takhle přesunout na tuhle díru. Nechtějte ani vědět proč, protože vás znásilní chapadlo, když to neuděláte. Je, já myslím, že jsme, no to je jedno. Je. Máme spoustu nábojů, zbavíme se ho, kašlu na něj. Hej! Tyhle, tak jako, já na ní vyplýtvám milion nábojů. Tyhle, tak to si docela drahej, ne? Já na ní vyplýtvám milion nábojů a on mě skoro zabije, no, tak... Tak poprvé vůbec využiju herbálky. Tak co, tak půjdeš sem, nebo co, ty... Ten je neskutečný tenhle ten. No ten aspoň umřel hned, ale tyhle já do toho vysypu 20 nábojů a on furt I'm hungry. Jo, vemu jí. Tady je, kolik nahrávám? Ještě mám chvilku, za chvilku vám ukážu, kde je tu saving room. Copa je tady? Naštěstí máme lockpick. Vemte si, že za krysem musíte hledat takový malý klíčky, jo? Abyste mohli odemykat tyhle ty ptákoviny. Hele, a mám... Přebiju si rovnou pistolku. Abyste mohli odemykat čuplí... Ježíš. Tak s tímhle, no, dobře. Tak teď? Už konečně? Jaký čínský znaky na obalu od broku. Tak, co je tady to? Je tu něco? Ne. Tudle asi nemůžu odsunout, ne. Tak, ještě se podíváme tady do koupelny. Co nám tam uchystali za překvapení? Naplněno špinavou vodou. Vypustit? Ano. Tak a myslím, že nám právě došlo místo v inventáři, takže... Takže tady teď nemůžu udělat nic. Je tam klíč, ale já ho vzít nemůžu. Ale už jsem skoro naplnil inventář, takže... Jdu do save roomu. Tak, tady zase vyházím všechny ptákoviny. Jako třeba tu kliku, kterou teď nebudu potřebovat, asi 20 partů, s nadsázkou samozřejmě. Vyhážu tyhle ty všechny kraviny, které nechci. Počkej, tohle si ještě nechám, to prozkoumám, jestli v tom náhodou něco není. To je, myslím, obyčejná knížka, ne, tohle. Nebo jakoby... Není v ní nic napsáno, no, jasný. To nevím, na co je. To se dozvíme za pár partů. Tak dáme to... Ježišmarja, já už mám skoro plnou bednu úplně. Já všimli jste si, že mi nějak se vytratili hodně nábojů do pistolky. Zase musím začít šetřit. No, spray první pomoci, pohoda. Jako zdravím tu rozhodně netrpíme, to ne.
Tak ještě tohle to vyhodím. A pak se s vámi konečně rozloučím. Co to je zaplněných slotů už. No nic, takže já si to tu savenu a teď s vámi loučím, dobří lidé. Pokud se vám pár líbil, lajky, odběry, komenty. No a v příštím pártě na Residenta. Čus. Oh, I'd like to thank my fans for their undying support. That actually is pretty funny. Ha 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 ha.